Takže ještě jednou ahoj, já jsem Martin a vlastně dnes tady vám budu teďka v následujících asi 20 minutách povídat o tom, co vlastně vyvíjíme, trochu o tom, jakým způsobem to vyvíjíme, i když ne moc. Samozřejmě, když už to máme vyvinutý a nasazený, tak to musíme i nějakým způsobem logovat. O tom si budeme povídat jakou se v té třetí části. A poslední, asi jaká pro mě aspoň ta nejzajímavější část je o tom, jakým způsobem to testujeme, respektive jak píšeme testy, protože to samozřejmě za nás testuje mašina. Takže co vlastně vyvíjíme? My ve firmě, už tady bylo mnohokrát řečeno, se zabýváme sportovními daty. Takže máme nějakou databázi, MySQL, to je ten velký válec tamhle v pravé části. A tu naši databázi tak plníme pomocí takové aplikace, která se jmenuje Datacore. Máme na ní samostatný tým, máme pár šikovných kluků a kluci vlastně chtějí ty data v té databázi, aby byly jako hezky konzistentní, aby byly normalizovaný, aby tam byly jenom ty data, které tam být musí, aby tam nebylo nic duplikovaný, prostě aby ta databáze vypadala hezky. Jo, ta databáze v současné chvíli má nějakých 120 GB, jestli se nepletu, když tak mě kluci můžou opravit. Prostě není úplně malá a snaží se teda ty kluci, aby se moc nerozrůstala. Na druhé straně máme naše frontendové služby, naše hlavní služba Prescore.com. Mluvil tady o ní Petr na začátku, nějaké sportovní statistiky, Petr Explorer pro sázkaře. A tyhle ty naše frontendové služby, ty frontendisti, tak ty by zase chtěli takhle vzít ty data z té databáze, takhle plácnou na ten web a moc se tím nezabývat. A samozřejmě tyhle ty požadavky tak jdou proti tomu, jak proti ty kluci v tom měsíčku. V tuhle tu chvíli nastupujeme my, protože někde tady nahoře. A naším úkolem je vlastně to vzít ty data z té databáze, přetransformovat je do takového výstupu, který po nás chtějí ty jednotlivé weby a předat jim ho, aby oni se tím nemuseli moc zabývat. Takže to je ve zkratce vlastně, co tam vyvíjíme, to je ta vlastně naše největší aplikace postavená na Nodu. Teď malinko o tom, jak to vyvíjíme. Karol tady před chvílí byl ody na JavaScript, takže se tam, kdo z vás si myslí, že to vyvíjíme v JavaScriptu. A jasně vedle, vyvíjíme to v CoffeeScriptu. Zeptám se, kdo z vás zná CoffeeScript? Jo, to mě dost lidí. Pro ty, co CoffeeScript neznají, tak to jenom rychle shrnu. Je to vlastně jazyk založený na JavaScriptu, ale má spíš jako Pythonovou syntaxi, nejsou tam závorky. Prostě se to víc blíží třeba nějakému Pythonu nebo Ruby. O CoffeeScriptu se říká, že to je jako nejvíc nenáviděný a zároveň nejvíc milovaný jazyk. Takže se ještě jednou zeptám z těch z vás, kdo CoffeeScript znáte, možná používáte, kdo z vás ho nesnáší. Výborně, a kdo z vás ho má rád? Jo. Tak my u nás v týmu máme CoffeeScript rádi. Nejsou proto nějaké jako zvlášť objektivní důvody. Za mě to třeba bylo to, že programuju něco málo přes 10 let. 10 let většinou jako v jazycích s C-čkovou syntaxí a tohle pro mě byla taková šance vyzkoušet si nějaký jazyk s trochu jinou syntaxí. On má samozřejmě jako každá věc na světě své výhody a nevýhody. Výhodou, hlavně teda v testech, tak je nějaká zlepšená čitelnost, odpadá nějaký závorkový peklo a takové věci. Tady pro srovnání vzadu asi moc nebude vidět, co tam je za kód, není to podstatný. Vpravo, když ke mně, tak vidíte vlastně zápis testů v CoffeeScriptu, vlevo dál ode mě vidíte zápis testů, toho samého testu v JavaScriptu. Takže je tam určitá úsporná místa, takže se tam nějaký oddělovací mezery, prostě aspoň z mého pohledu to vypadá hezčej. Má to samozřejmě i své nevýhody. My tam třeba hodně zápasíme s nějakým debuggingem, protože, jak už tady zmiňoval Karol, máme tam v aplikaci několik rodů
a každý ten worker vlastně má samostatný debugovací proces, který běží vlastně na samostatném portu a nám se teda bohužel zatím nepovedlo nějakým způsobem to namapovat na ten CoffeeScript, takže my když debugujeme, tak debugujeme už ten hotový JavaScript přeložený. V další části bych se chtěl tedy dostat k tomu, jak to logujeme. V logování používáme syslog. Zeptám se, kdo z vás zná syslog. A používáte ho aktivně, nebo jste o něm jenom slyšeli, kdo ho používá aktivně tady? Aktivně? Jo, tamhle, v ruce. My používáme syslog. Syslog to je vlastně klasická nebo standardní Unixová služba, kdy máme nějaké zařízení v internetu na té pravé straně. Ty zařízení vlastně sbírají nějaké logovací data a posílají to na jeden centrální server, který vidíte uprostřed, a následně nějaký administrátor, ten modrý panáček, tamhle v levém horním rohu, tak vlastně ty logy čte na tom centrálním serveru, že je filtrovat, zpracovávat a tak dále a tak dále. Běží to přes TCP nebo UDP, tuším, že na portu 443, ale to není podstatný. Co je pro nás velmi podstatný, tak že ten syslog je neblokující. My vlastně pošleme zprávu do syslogu, nestaráme se už dál o nic. Prostě ji tam pošleme, neřešíme, jdeme dál. Nevýhoda je ta, že ta zpráva v tom syslogu je omezená na nějakých 2048 bajtů. Ty naše zprávy jsou kolikrát další, takže my to řešíme tak, že si vlastně vytvoříme tu zprávu, vytvoříme si z ní hash, tu zprávu poté rozsekáme na jednotlivé pakety, k každému tomu paketu dáme ten hash a pořadové číslo a potom na tom serveru tady uprostřed, jak bylo na předchozím slajdu, tak to skládáme zase dohromady, aby to bylo pěkně učitelné. Tak, a nyní se dostáváme k mému oblíbenému tématu, jakým způsobem to testujeme, respektive jak píšeme ty testy. Tady ten obrázek za mnou velmi dobře zachycuje, jakým způsobem vlastně fungují unit testy. Zeptám se, kdo z vás tady testuje automaticky. Výborně, většina. Mám radost. A kdo používá jenom unit testy? A kdo používá unit testy i integration testy? Super. My vlastně, když jsme začali psát unit testy, tak jsme narazili na takový problém, tím, že vlastně řešíme sportovní data, máme poměrně velkou databázi, tak jsme potřebovali ty data i nějakým způsobem okovat. Takže vlastně, když jsme začínali, tak jsme to typicky dělali tak, že máme ten unit test, to je ta kostíčka uprostřed dole. Ten unit test vlastně zavolal tu testovanou funkci, ta udělala nějaký dotaz do databáze, jenomže samozřejmě ta databáze v tom testu není přítomná. Takže se zpátky do toho testu vrátila chyba, test vyhodil chybu zachytil náš debug tool, to je to logo DC API prostřed nahoře, to je náš interní nástroj, který nám pomáhá s vývojem, máme vlastně svedený, to teda webová aplikace, máme do ní svedený vlastně logy, výstupy testů, výstupy linku a takové věci, aby se to prostě měli všechno pohromadě. Takže tenhle ten debug tool vzal ten dotaz, udělal ho do reální databáze, na základě těch dat, co dostal z reální databáze, vytvořil nějaký mock v CoffeeScriptu, to je to kafe vlastně vlevo nahoře. Potom ten programátor, ten panáček s tou lopatou vlevo dole, tak ten kód vzal, takhle ho umístil do toho testu a ihle test najednou začal procházet. Tohleto řešení bylo takový, jako nebylo úplně špatný, občas ho používáme ještě doteď, ale chtěli jsme něco lepšího, něco rychlejšího, pohodlnějšího. Takže jsme si půjčili princip, tuším, že z Ruby, takzvaný databází pictures. O co jde? Zase mám nějaký unit test, kostíčka uprostřed dole. Ten unit test udělá dotaz do tempové databáze, to je ten válec vlevo dole. V té tempové databázi zatím ty data nejsou, takže ona vrátí chybu, ten unit test zase zavolá debug tool udělá dotaz do kopie skutečné databáze, vrátí se mu nějaký data, nebo
ne všechny, jenom nějaký zlomek dat, který je vlastně potřebný jenom pro ten test. Z toho se vytvoří nějaký JSON a ten vlastně při každém dalším spuštění toho samého testu tak se implementuje do té tempové databáze. Ten první běh toho testu je poměrně pomalej, než se vytvoří ta picture samotná. Ty další běhy už jsou hodně rychlý. Samozřejmě nejen unit testy živě programátor, takže používáme integrační testy. My teda k tomu nodovému DC API máme i PHP interface, to je ten fialový slon tamhle. Takže vlastně ten náš integrační test funguje úplně jednoduše. DC API vytáhne data z databáze, přes ten PHP interface to pošle do toho testu a ten test ověřuje, že to všechno vlastně na té cestě funguje. Takže vlastně v tom čase, který jsme tady spolu strávili, tak jsem vám snad poměrně dobře řekl, čím se tam zabýváme, trochu naznačil, jakým způsobem to děláme, jakým způsobem logujeme a píšeme testy. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost a můžete si těšit na Pepu, který přijde o mě a naopak bude povídat spíš o těch menších službách, které je potřeba vyvinout, tak říkají za odpoledne, ale které jsou rovněž nezbytné. Kdyby na mě byly nějaké otázky, tak stejně jako Karol přede mnou, dáme